Kde? No na to vlastně ne. To si může, kde je? A ty nemůžeš si Je. ani nepřiblížil. Ne, tohle ne. Ty vole, dělej, to jsou ty nůžky, kurva. To jsou ty nůžky. To netupí, ty vole. Nepojď nikam nahoru, tam musím kurva. Nebudu stávat, on to bolí. Pánka nám tady nastoupí. Dělej! Já teď pojmenuji. No dá co? Ty jsou tupí, ty vole. Tak pojď si, když ho máš tamhle. Kde? Ty jo, 3 na jednou. Pojď, ty vole, tamhle. Nůžky nedávejte, on je šopu. Píšme ty nůžky a dám ti nůžky na krát. Ne. Tady nějaký kyťák. Komentář. Ani po něm. Třeba. Já nevím, kde je. Děláš prdel, ne? Co dělám prdel? Počkej, já se z toho vytáhnu, ne? Ty jsi vošous taky, brácha. Čekej, Co komentář typu, takhle se to dělá v naší chatce. čekej. No, to máš blbý, ty vole, co nemáš řezat.